Vítám všechny diváky u druhého pokračování rozhovoru nad výstavou i díly Marie Ladrové a Pavla Trnky s názvem Šťávy soli, jejímž kurátorem je Vladimír Merta. Minule jsme si povídali hlavně o uměleckých východiscích obou autorů i o povaze jejich spolupráce. Pokud jste minulý díl neviděli, můžete se na něj podívat na našem nově zřízeném YouTube kanále. Dnešní díl bude věnován převážně autorské prohlídce výstavy právě visící v prostoru The White Room, kdy Pavel i Marie se střídají v komentování svých prací. Na začátku mi tedy Marie zodpoví ještě jednu otázku týkající se jejího uměleckého vývoje a navážeme na komentovanou prohlídku výstavy. Marie, u tebe v poslední době došlo ke změně, k uvolnění. Mění se barevnost, vrátila se abstrakce. Nastal odklon od symbolických, archetypálních témat, od mimetismu, ale zůstaly tam houby jako symboličtí nositelé pravdy. Mohla bys mi to potvrdit, vyvrátit nebo i divákům vysvětlit, jak jsi k tomu došla a kde nastala ta změna? Já pracuji hodně v nějakých jako cyklech. A cykly se napříč pořád jako prolínají, že někdy některý cykly, jako třeba ty houby, tak ty zpracovávám vlastně třeba už okolo 10-15 let. Ale pak vlastně jsou nějaký další jakoby témata a cykly, které se mi tam objevují a který jakoby zpracovávám. A já vždycky tak jako, nevím, já mám pocit, že když pracuju tak moc ty témata, které já si vybírám, tak mám pocit, jako kdybych si jakoby nevybírala já, že ke mně prostě nějakým způsobem jakoby přicházejí sami. No a já jsem měla minulý rok a předminulý rok, tak zhruba 2 roky jsem měla takový období, kdy jsem se právě hodně jakoby zajímala o sny a když se člověk začne o něco zajímat, tak ty věci k němu začínají hodně vlastně mluvit a hlavně k němu začínají přicházet, ale nejenom ty sny, ale třeba i třeba knihy o snech nebo lidi, kteří třeba s tím nějak experimentují. A měla jsem vlastně takový hodně jakoby snový období ve smyslu toho, že jsem potřebovala v sobě objevit ve svém podvědomí a nevědomí nějaké věci, které mi pomáhají, abych mohla žít tady v tom takzvaném vědomí. A tak bych tam prostě musela ty sny nějak zpracovávat. No, tak toho se asi týká ta moje rovina těch velkoformátových, surrealistických až vlastně obrazů. Ty obrazy jsou pro mě stejně tak, jako vlastně dělám ty houby, což jsou vlastně studie jakoby konkrétních plodnic nebo portréty. Tak ty sny jsou taky studie, akorát, že tak nevypadají, ale jsou to vlastně studie mých snů, který jsem potřebovala zaznamenávat opravdu jenom jako ze studijních důvodů, protože ono je to docela zajímavé, že když potom člověk ty sny pověsí třeba vedle sebe, tak třeba ty výstavy, které se skládaly z těch snů, které byly asi 4, myslím, právě jedna z nich byla i Goldman Open minulý rok, tak vlastně já vždycky, když ty sny vidím jakoby pověšený vedle sebe ty obrazy těch snů, tak mi něco právě dojde. Takže to je, pro mě je to vlastně taky jakoby studijní přístup, ale vlastně zase jinak. No a ty abstrakce, to je vlastně zase další jakoby téma, který se se mnou tahne už leta, který se občas tak jakoby pluje na povrch a já ho zpracovávám a většinou ty abstrakce se hodně týkají nějaký jako meditace, nebo že to je vždycky záznam jakoby období, kdy vlastně jsem právě v tom tichu a jakoby nějak se snažím meditovat, nebo nějak se snažím naladit na nějaký svoje už poznané věci a z toho potom vlastně vznikají tady ty abstraktní obrazy, které jsou pro mě úplně nejtěžší. To je vlastně takový boj mezi srdcem a rozumem, ty abstrakce. To je vlastně taková moje úplně nejtěžší jako práce v tom výtvarném umění. Je tom působí tak krásně lehce. No, jako to je poklona, to je zajímavý paradox toho akvarelu, že vlastně to mě na tom taky zajímá, já jsem trošku masochista, to znamená, že jako spoustu obrazů, který já vystavuju, tak to je nějaká špička ledovce, pak existuje samozřejmě spoustu obrazů, který jako nevystavuju, který vlastně mám pocit, že třeba nejsou až tak jako dobrý, jak by se mi zdálo. A samozřejmě, že ta akvarel musí působit lehce, že jo, jinak podle mě to nemá smysl jako považovat za akvarel. A tak jsem ráda, že tak působí, to já vlastně zase nevím, no. Je pravda, že já třeba z těch abstraktní řady, kterou jsem namalovala přímo tady na tu výstavu ve White Roomu, jsou úplně nejnovější moje obrazy, které jsem namalovala už v novém ateliéru v Mokropsech,
a udělala jsem je přímo na tuhletu výstavu, tak to byl teda porod. To byl úplný boj a myslím si, že třeba pro mě jako důležitý jsou dva třeba z té řady těch obrazů, jinak s nima úplně až tak zase 100% spokojená nejsem. Marie, moc děkuju za odpověď. Teď přikročíme k té druhé části dnešního vysílání, což bude komentovaná prohlídka výstavou Šťávy soli, kde já teď ustoupím trošku do pozadí a v komentářích se budete střídat jen vy dva jako samotní autoři výstavy. Marie Ladrová a Pavel Trnka. Ten druhej, tenhle, tak to je strašně zajímavý, že ten jsem malovala a mě tady visí v ateliéru takový obraz panenky Marie a já jsem si najednou všimla, že ten obraz je tomu hrozně podobný. Jakoby barevně, samozřejmě, že je to trošku abstraktní, ale vlastně třeba pro mě je to panenka Marie, no, jakoby ten druhý obraz. A tady ty tři na konci, ty jednodušší, ty fialovo-modrý, tak jmenuje se to podpora. Že? A je to vlastně jako dost jednoduchý, jako rozumově, to nějakým způsobem jsem prostě chtěla vyřešit jako vizuálně, co to pro mě ta podpora vlastně znamená, jako jakákoliv podpora, jako od blízkého člověka, nebo od přírody, nebo vůbec, jako co to znamená ta podpora, co to je jakoby za vztah, tak to jsem nějak si řešila tady v těch třech obrazech, no. Vlastně tady je ta trojice vrb. Je to začatá série podle reálných vrb, jsou to vlastně portréty vrb, které se nachází v Drhenském údolí. Hlava té vrby, jež bizarní tvary mě opravdu fascinují a vyjadřují teda pouze škálou šedých nebo odstínů šedi až černou používám. Tady jsem se snažil fakt o jakou realistickou kresbu, ale už jsem tam nepřidával příliš toho prostředí. Chtěl jsem, aby to byly opravdu portréty, aby to byly figury vlastně, nebo figury celý v podstatě, téměř celý. Ty kresby mají 3 metry na výšku a na šířku 150. Podklad vždycky vytvářím vlastně uhlovým práškem. Vlastně roztírám uhlový prášek po tom papíře. Používám například mop nebo nějaký koště a postupně pak ty detaily vytvářím tím úhlem samotným. Jinak tady ještě jsem zkoušel experimentovat trošku s tou strukturou té kůry a to jsem použil, že jsem ten úhel namáčel solamilem, bramorovým škrobem a vlastně roztíral jsem tu kůru, vlastně tu strukturu jsem do toho vtíral. Vlastně. No, těch vrb je tam poměrně hodně v tom Drhenském údolí, takže se chystám postupně na další. Teď si připravuju další malé kresby. Ale teď je právě pěkný to období, kdy ještě nemají listy, když oni samozřejmě jsou to už opravdu takový torza spíš. Jinak pro mě to má možná i trošku význam, jak jsem říkal, zajímá mi ta čínská malba, a oni se opravdu věnovali těm kresbám nebo teda malbám stromům, tak prostě jako jednotlivý strom si vybrali a kreslili ho nebo malovali teda tou tuží. No, to jsou takový, pro mě jsou to takový tři svatý, teda jako původně Pavel úplně neplánoval, že je tam dá všechny a já jsem taky s tím úplně na začátku moc jako nesouznila, ale teď jsem vlastně ráda a přijde mi to prostě jako taková svatá trojice, no, ty tři vrby, jakože takový dominantní, hodně, hodně, prostě svatá trojice, no. Tady tyhle kresby jsou vytvořené právě tou rzí, úhlem, tuží, měděnkou. A tady teda to vyloženě mělo být jakési prostě podhoubí, jsou tam náznaky kořenů, jenom lehce. Tady teda už jsou vidět detaily z té strukturální, vlastně abstraktně pojaté kresby, kde teda jsou ty procesy té oxidace a tady ještě jsem teda ten papír záměrně vlastně strhával vrstvy toho papíru, aby se tam teda dostala ještě nějaká další struktura. Někdy používám i hřebík do toho, že do toho můžu vyrývat vlastně. Tam prostě nevadí u toho, když se ten papír nějakým způsobem poškodí, natrhne. Takže to beru jako součást toho procesu. Takže jsou tam opravdu vidět třeba i otisky bod, podrážek. Po tom papíře můžu různě chodit. A takhle v tom detailu je možná i vidět ta sůl, jak ona vlastně se sráží na tom papíře, tak tam vytváří takové krusty, krystalky a tak to taky myslím, že tam nějak jakoby ten materiál zase
něco přidává? Jo, že zatímco jako ostatní malíři nebo lidi, co pracují na papír, tak vlastně vždycky ten papír tak jako adorujou, že jako aby se hlavně jako nezašpinil, aby jako jo, a teď ten Pavel vlastně úplně brutálním způsobem vlastně ho používá a vlastně to umění jakoby trošičku, nebo to umělecké dílo trošičku jakoby stírá na té vážnosti, což já si hrozně vážím. Mně se ten přístup je mi hodně blízký. No. Je pěkný. A k tomu, k té svatý trojici mi přijde, že se pěkně tam lupnul tady ten obraz, to je vlastně poslední ze snů, který jsem namalovala. Je to můj takový slavný už teď pro mě teda sen, o tom, jak jsem potkala tygry a jak jsem si jich strašně bála. A tady to je fáze v tom snu, kdy ty tygři se změnily na 3 chlapy a odpluli pryč, já jsem si jich přestala bát. A tady k tomu obrazu jsem ještě použila otisk svýho kluka. A málo kdo to ví, že tam je vlastně 3x otisklý jakoby mužský tělo, který se na to člověk jako zahledí, tak to tam je trošičku vidět, ale spíš je to tak jakoby pro mě, taková symbolika, ale jsou lidi, kteří si toho všimli, no. Já s tím otiskem hodně pracuju, mě to nějak vlastně i jako pořád vlastně to v sobě mám, že vlastně trošku pracuju s tou ikonou, jakoby, jo, že jakoby ten otisk vlastně, ten boží otisk je ta ikona, že jo. A já vlastně hodně ráda ty otisky používám, různý otisky různých věcí, jako běžně otiskávám do maleb jakoby svoje ruce a svoje tělo a jiný těla a svýho psa třeba, nějaký chlupy a tak. A no tak tady to jsou ty moje portréty hub, který jsem minulý rok našla jsem jich teda víc, ale všechny jsem nestihla portrétovat, tohle to je sírovec žluto-oranžový, moje oblíbená houba. Tohle jsou magický bedly vysoký, kterých letos, jak houbaři ví, bylo tak strašně moc, až to bylo temný, až jsem si říkala, že přijde válka, což v podstatě možná se teď trošku děje. Tady to je úžasná rodinka hřiba kováře, kterýho jsem našla, když jsme byli s Luďkem na výletě, na jednu z mých výletů. A to byl takový pěti hřib. No, tak to jsou všechno tady ty portréty. Zajímavý na tom je, že zrovna tady ty 3 houby jsou docela, nebo vlastně hodně studijní, i co se týče barevnosti, že opravdu vlastně ty moje barvy, které jsem se vyrobila, tak se naprosto přesně hodily pro záznam tady těch hub. A tohle to jsou ty moje mediciální houby, to je Outkovka pestrá, Lesklokorka lesklá a Rezavat šikmý, bude za chvilku. To jsou vlastně přípravné studie na výstavu, která taky pořád ještě visí teďko ve vitrínách AXA a jsou k vidění. A zajímavý na tom je, že já jsem vlastně poprvé v životě, a to na houby chodím vlastně úplně od malička, našla tady tu zrovna prostřední houbu lesklokorku lesklou. Tady ta portrétovaná lesklokorka, to je vlastně úplně první lesklokorka, kterou jsem našla, byla jsem z ní naprosto ohromená, protože tady tu houbu dlouho zkoumám, dlouho jsem si ji kupovala, nechávala jsem si ji posílat z Koreje, protože u nás jsem ji ještě v životě nepotkala. A letos se mi najednou stalo, že jsem ty lesklokorky našla hodně, poprvé v životě a dokonce na 2 místech, úplně na druhé straně republiky. A byla jsem z toho úplně fascinovaná, jako když jsem našla tu první, jak jsem začala křičet v tom lese, jak blázen a skákat radostí. Tu první houbu, což je tady na tom portrétu, tak tu jsem si rituálně uschovala a ona, když se na to člověk pořádně pozorně podívá, tak ona má takový malý nosíček. A ten nosíček vypadá opravdu, jako kdyby v té houbě byla zakletá prostě nějaká bytost. A já jsem si tu houbu, já jsem si na ní ušila takovou rituální taštičku z takový lepky, kterou jsem našla v tom samém lese. Tak ono to zní trošku hrůzostrašně, ale já jsem prostě měla pocit, že to musím udělat, tak jsem to udělala. No a je na tom teda moc zajímavý, že když jsem ty lesklokorky našla, tak už když jsem je trhala,
bylo jich asi okolo 10, tak vlastně každou, kterou jsem utrhla, tak jsem přesně věděla, komu jí dám, protože mám spoustu kamarádů, který mají nějaký neduhy a tahle ta houba je velice, velice slavná v to, ve svých léčivých účincích, funguje na celou řadu věcí. A takže jsem vlastně už tím sběrem jsem už prostě věděla, takže jsem vlastně jí rozdala. Většině lidem jsem jí dala, tu jednu jsem si nechala, pak jsem teda našla ještě jednu takovou nádhernou zase úplně někde jinde. A pak jsem vlastně celý rok až do zimy nacházela autkovku pestrou, která roste úplně všude, velice, velice hojně, většinou na nějakých pařezech. A je to taky velice zdravá houba, která pomáhá při řadu docela závažných onemocnění. A ta třetí houba, to je rezavat šikmý, to je zase houba, která absolutně nevypadá jako houba. Většina lidí, co ji potká v lese, tak buď si ji nevšimnou, nebo vůbec neví, že to je houba, ta roste na bříze. A je to taky velice dobrá léčivá houba, ze který se vaří jaký výborný čaj. Zajímavý strašně je, že lidoví léčitelé i v podstatě léčitelé čínský medicíny se naprosto shodují na tom, že hlavně převážně ty první dvě houby, to znamená autkovka pestrá, lesklokojka lesklá, velice příznivým způsobem pomáhá při léčbě, ale i při prevenci léčbě koronaviru, což je naprosto, nebo je to velice zajímavý, protože já, když jsem ty houby našla a nacházela jsem je furt, jsem si říkala, tyjo sakra, co se děje, že prostě najednou tady ty houby takhle jsou a já jsem úplně přesvědčená o tom, že prostě ty houby se objevily prostě v místě a ví, že ty lidi je prostě budou potřebovat a že oni za náma prostě přišli, aby jsme je použili. No, tak tady to je ta podpora, že tady je jeden z druhů podpory, takový držení ze zhora. No, tady je další podpora, to je nějaká taková kapkovitá podpora. Vodní, no, ta voda je důležitý živel, no, pro mě hodně vlastně. To je takový, to je ten, jako já tomu říkám porod, a ono se to netýká porodu jako fyzického těla, ale spíš jakoby nějakého porodu rozumu. Na těch obrazech je ještě zajímavý, že jsem se vlastně stěhovala do nového ateliéru v Mokropsech, a kde teď pracuju hlavně. Já jsem stěhovala že barvy a měla jsem tam spoustu takových lahviček, které už ani nebyly jako nadepsané a potřeba jsem vědět, co to je, a vlastně tady ty zbytky barev z několika minulých let jsem vlastně použila na tyhle obrazy. No. Tady ten obraz je zajímavý, to je takový můj takový průvodce, to je z takový abstraktní řady, z této řady je tady jenom tenhle a jmenuje se Cyklus, ta řada tady toho formátu, a tohle to je vlastně začáteční obraz toho cyklu, je to vlastně nějaká jakoby záznam jako cykličnosti, tak jak já ji vnímám, ať už jde jakoby třeba o cykličnost jako ženskýho třeba těla, že jo? Protože my ženy máme ty cykly vlastně hodně zažitý. A tady ty malý formáty, ty se taky týkají jakoby série, která se jmenuje Cyklus, a jsou to různý jako záznamy různých cyklů. Proto tam se taky objevuje hodně ten kruh, že jo? Protože pro mě cyklus je nějaký kruh. Tady mě hodně bavilo používat ty kontrasty těch hodně jakoby výrazných a méně výrazných barev. No. Hlavně ten karmín, co jsem tady použila, to se mi zrovna podařilo udělat takovou hodně výrazný karmín, protože ten karmín, jak s ním pracuju, tak někdy se mi podaří udělat takový hodně do červená, někdy víc do růžová. Tohle je taky ze série cyklů. Jinak, jestli můžu, tak pro mě jsou ty právě ty houby, to jsou ty akcenty barevní vlastně toho lesa, kdy ta barva je prostě potřeba. A u toho stromu tam si myslím, že stačí to vyjádřit právě těmi odstíny černobílé prostě. No, tak tady jsou ještě vidět série bejničkových kreseb. A to jsou právě ty kresby, ten formát, který můžu nechávat v té lázni třeba týden, 14 dní.
ta barva té ryzy se postupně se dostává na ten papír. Jsou tam hodně právě i vyškrabávané věci nebo strhávané vrstvy papíru. A tematicky se to točí hodně kolem kořenů. Tady třeba tahle ta kresba, tam jsou i geometrické prvky. Tady to je vložně třeba inspirace fotografií, ne doslovně přepsaná, ale je to z šumavské přírody, z nějaké zaniklé osady, kde prostě byl nějaký jako kus železa a to mě docela baví právě, když tam ještě ty stopy lidský vlastně tak jako jsou vidět, ale už postupně vlastně ta příroda pohlcuje, tak to mám docela rád, když se tam objevuje. Tady tam jedinka vytvořila právě takový trošku jakoby tu barevností a i ta sůl, náznak toho podhoubí, toho mycelia. Rezavé, hodně rezavé kresbě, tak to je zase inspirované fotografiemi různých kořenů, stromů, ale je to víceméně fantazie, tyhle věci. Není to, až na tu jednu, to nejsou konkrétní nějaké jako torza, prvky z krajiny. On je zajímavý i opravdu rytmus, ta struktura těch větví, nejen samozřejmě vrb, ale i dalších stromů. Tady ta struktura není nějak složitá, ale jinak teda musím říct, že kreslit ty stromy je poměrně výzva, velká výzva. Teda s figurou zkušenosti mám, ale stromy jsou pro mě teď vlastně takovým jako novým tématem. Tady ty Pavlovo obrazy, ty jsou úžasný. Oni jsou takový sameťáci. Že jsou takový jako, opravdu takový jako klidáci, sameťáci, takový uklidňující obrazy. Bych doporučovala, kdyby chtěl někdo nějaký obraz si koupit, aby ho trošku uklidňoval, tak jsem si jistá, že tady ty obrazy jsou teda neuvěřitelně jako klidný pro mě. Taký bezpečný, klidný obrazy, no. A určitě bych ještě jednou poděkoval Vladimírovi za to rozmístění, protože si myslím, že bez toho by to úplně nefungovalo tak dobře. No a tobě, Lucie, poděkuju za další možnost vystavovat v Pragovce. Není zač. Z toho mám radost. My máme taky radost. Myslím, že celý náš produkční tým má radost, že jste tady byli.